Vážení a milí diváci, stojím před vámi u již, ano, 30. dílu brandýských videoobčasníků. Náš projekt je už téměř 15-leté dítě, které zažilo v Brandýse ledacos. Mám radost ze všeho nového, co můžeme kamerou zachytit a vepsat tak do kroniky doby o historii Brandýsa nad Orlicí. Přeji vám hodně dobré pohody, zábavy a třeba i ponaučení při sledování videoobčasníků. A protože se já i můj dnešní dvojník opravdu cítíme lépe za než před kamerou, předávám slovo svým kolegům, moderátorům, Jitce a Petrovi. Vážení diváci, při této slavnostní události vás opět přivítáme ve dvojici. Takže Petře, máš slovo. Děkuji, Jitko. I já vítám všechny diváky po 4 letech opět před kamerou. Tento slavnostní díl si zaslouží, abychom to moderovali oba, tak jako v letech, kdy jsme s tím videoobčasníkem začínali. Tento díl se příliš neliší od těch minulých. Něčím však zvláštní je, čím uvidíte sami. 30 dílů videoobčasníků si určitě zaslouží důstojnou oslavu. Ta bude následovat po veřejné produkci tohoto dílu. Jaká bude, se ale dozvíte až z toho následujícího. V parlamentních volbách ve dnech 28. a 29. května přišlo v našem městě volit přes 71% oprávněných voličů. ČSSD dostala přes 23% hlasů, druhá ODS téměř 17% a třetí TOP 09 necelých 16%. Celostátně vyhrála ČSSD se ziskem 22%, před ODS s 20% a TOP 09 se 16%. Dále se do parlamentu dostali KSČM a Věci veřejné. Ďalšej spolupráci, ktorá už stojí niekoľko rokov na pevných základoch. Veď priateľstvo je súčasť ľudského šťastia. Určite viete, že u nás boli veľké zmeny, ale dúfame, že tieto zmeny nevplývajú na naše nasledujúce priateľstvo. Pozdravit vás od dětí z Brandýsa a také od členů naší školy, našeho pedagogického sboru, který se nemohl celý zúčastnit, a také od pana starosty a pana ředitele, kteří také letos nemohli přijet. Velice jsme se k vám těšili, protože jsme nadšení ze spolupráce se školou ze Slovenska. Thank you.
všichni na jednom jevišti velikého světa stojíme a cokoliv se tu koná, všech se to týče. Ale jsou mírně očká, to bylo bez věřka, ale
že vás mohu dnes přivítat na slavnostním otevření další části rekonstrukce našeho rehabilitačního ústavu. Jsem ráda, že jste přijali moje pozvání a dovolím si hned připít na náš rehabilitační ústav a na zdraví nás všech. Na zdraví. Dobrý den, dámy a pánové, jsem tak hezky představen, já si myslím, že spíš bych tady ještě spolu s kolegy z krajského úřadu a myslím, že i s vámi ze všemi rád paní ředitelce poblahopřál k té další úspěšné etapě. Důkazem toho, že školní výlet se dá prožít i netradičně, je návštěva rekreačního střediska Březová. A že šlo někdy i o adrenalinový sport, uvidíte sami. Vítám diváky brandýského videoobčastníků na 26. turnaji Memoriálu Staška Bartoše. Je to dorostenecký fotbalový turnaj, který se pořádá už od roku 1983 a v posledních letech se hraje na počest a jako memoriál Staška Bartoše, který byl jedním ze zakládajících členů našeho spolku a jeho dlouholetým předsedou. Cenu pro nejlepšího střelce turnaje Kroniku mistrovství světa ve fotbale 1930 až 2006 odboru přátel věnoval pan Rybka Miloslav z Brandy Senatorlicí. Určitě z něj bude mít nejlepší střelec, doufáme radost.
vajíčko. A co to bude, až to bude? Křápance nebo na brambora? Bramborák. A nebo co mám dál? Tak co nabízíte? Brambora. Nech to bylo. Nech toho, Milo. Brambora, párek a langoš. Takže budou speciální langoši. Kdo hůže sportuje? Memoriál Staška Bartoše. Především u nás vítáme hlavní účastníky turnaje mužstva FK OZ Letohrad, FK Agria Choceň, SK Sloupnice a první FC Žamberk. A dále samozřejmě pracovníky organizačního výboru, doprovod jednotlivých družstev a několik málo diváků. Stašek Bartoš, původem Brandejšťák a brandýský patriot, narodil se v roce 1934, zemřel 1988. V základní škole i na obchodní akademii velmi dobrý žák. Dlouholetý brankář brandýského fotbalu. Jste slyšeli z úst moderátora pana Josefa Diblíka, taky velmi vyznával způsob hry fair play. Já bych si přál a přeji to i vám, abyste bojovali fair play, abyste se dobře připravili na nadcházející sezónu a aby nedošlo k žádným zraněním. To vám velmi ze srdce přeji a prohlašuji dnešní turnaj za zahájený. To je první milo pivo. Výborný. Hlavní rozhodčí tohoto zápasu, pan Oldřich Zuzík, mocně ukončil utkání mezi první FC Žamberk a Agria Choce. Kdo kde a s kým? Fotbal! Kolmíč, to je rým. Fotbal! Už jde hostů tým. Fotbal! My víme, co s tím. Ole, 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 ole. Co nám řekne pan starosta? Jak jsi tam psal? Tak z hlediska města jsem samozřejmě velice rád, že se to tady koná, že jo? Protože nejlepší spolek ve městě, odbor Přátel Slavie, je organizačně na takové výši, že by mohl pořádat takový turnaj třeba 10 za rok, že? Ano. Tak jak se vám píská? Dobře. Jde to. Ona toho zranění, jo? Jde do toho pohledy a zaber!
zaber, zaber, ty do toho polavy a zaber. Centr, vystřela mu tak hrej, si probítne, souvej, hop, pát do krátký roh, ty další banán dát si moh. Raz, dva, tři, olé, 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 vyhrajeme, vyhrajeme, olé, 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 vyhrajeme, vyhrajeme, olé, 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 vyhrajeme. Hlavní rozhodčí posledního duelu, pan Jaroslav Laštovka z Chocně, ukončil poslední zápas dorosleneckého turnaje memoriálu Staška Bartoše. Zůstaňte tady před těma kabinama, nechomel cházet do kabin, prosím vás. Na prvním místě skončil a své loňské prvenství obhájil FK OZ Letohrad. Samozřejmě potlesk, když dvakrát zvítězil, jednou hrál nerozhodně, neprohrál, skóre 10-4 a získali 7 bodů. Na druhém místě skončil první FC Žamberk, když jednou zvítězil, dvakrát hráli nerozhodně, neprohráli, skóre 5-4 a bodů získali 5. Na třetím místě SK Sloupnice, jednou vyhráli, jednou remizovali, jednou podlehli, skóre 5-8 a 4 body. A na čtvrtém místě se umístilo mužstvo FK Gria Choceň, když třikrát prohráli, mají pasivní skóre 3-7 a 0 bodů. Od 13. července do 2. srpna trvala výluka v úseku železničního koridoru Choceň Ústí nad Orlicí. Správa železniční dopravní cesty prováděla opravu obou kolejí a cestující tak byli odkázáni na náhradní autobusovou dopravu. Častá oprava trati je bohužel daní za to, že prochází překrásným, ale dopravně náročným údolím Tiché Orlice.